Tak, hezký večer, dámy a pánové. Dneska je sobota, ještě stále. 11 hodin večer, no. 12.8. srpna. A já jsem zase tady. A zase, jak jsem v minulým díle, pokud jste se dívali, tak dneska doděláme ten zlatý důl, doufám teda, no. Co nic se zkomplikuje a já už jsem teda zase ve hře, protože potřebuju moc věcí, no. Třebuju kové trámy hlavně a já jsem stejně jsem udělal, já jsem si přejel z té mapy tady tohle cestou tady do garáže. Pak jsem jel po silnici, jo, a skončil jsem tady. Jediný, kdo má řetězí, je Fleestar, jo. Mám sebou aj toho. Jak se to jmenuje, že? Twinsteera. A já jsem dojel k těm prvním trámům. Nebo respektive, já už jsem tady byl v minulým díle, ale já jsem to měl pouze nachystaný, a nestihl jsem si to ani naložit, ale to nevadí. Máme pěkně světlo, tak, oj. No já jsem zjistil, že tady v každém jsou jenom jedny, jo, takže to takový ošidný. Dal jsem Fleestara, protože má řetězí a byl jediný prázdnej a měl a mohl mít přívěs a má jeřáb, jo, to je důležitý pro mě. Takže tak nějak se tady doplňujou společně. Dojeli jsme sem docela v pohodě, žádný problém nebyl po silnici. Jsem čekal, že to a chvilku ho táhl Fleestar, chvilku táhl tak tento a že Fleestar teďka bude naložený, protože pojede až druhý. Chviličku, tady už by to nemělo být. Respektive já přesně nevím, teďka jsem chtěl, teď už asi pojedeme prázdní a pojedeme až, no nevím, ještě jsem si pojel na mapu teďka. Ale mám takový pocit, že jsem brát nic nechtěl teďka, protože chtěl jsem jet dál. Takže jo, jdeme semka a pak, jasně, no, tady jsou totiž, ty jsem právě říkal jsem si, že bych je vzal, ale nakonec jsem je nebral. Kovová. Ale trámy, no, tady jsou dvě dokonce, já jsem si nevšiml, tady jsou dvě skladiště. No, 8 a 5, Dobře, tak jo, takže my jedeme, jak máme označený. Tady teoreticky by měl být ještě jeden, ale nevím, proč tady není vidět na mapě, tak... Dobrá. Až do mě. Ojoj. Ojoj.
Brzdí ho, brzdí, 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 brzdí. Dobrý. Pěkně mě tlačil, no. Co tam bylo? Skála. Tak, aha, to je už to rozebraný, dobře, no. Teda ne, dobře, no. Tak, já nevím. Musím podívat. Při betonárce, co? To je pěkný, no, ale já je nechci. By se to dalo rozebrat, tak by to bylo fajn. Dobře, já jsem chtěl je teda jeden, to je málo. OK, takže pojedeme. Pojedeme sem a tady se rozdělíme. Jo, on se neodpojil. Nechápu to, někdy se to neodpojí. Možná tím, že to je k přívěsu, tak... Možná, no. Jo, to tři táhneme, Twin Steera, no. Pěkný, no. Člověk by neřekl, že to utáhnu takový auto, ale... Očividně jo. Tak. Dobroš, já ti teda... Tady odstavím a já se blbě couvat zase. Ale otáčet se s tím dá docela rozumně. Tak. Přijde tam, to už jsme tady, ne, to je ta betonárka. Krát přemýšlím, že jsem ho možná neměl. Tak jo, no, tak stačí. Já tam nechci, aby tam měl ten Twin Steer, on by to zvládl možná ještě líp, ale musel by to nakládat a žere strašně moc, takže ten... No dobře, tak... A to je jedno. Prostě. Tak pojď ty kurníkovová. Já se ještě podívám. Dobře, my teda chceme... Jo, my chceme jet. Jo, to jsou koleje, že? Dobrá, tak jo, tak jedeme. Tady semka. Pak pojedeme zpátky.
jdeme to tady touhle cestou a vezmeme si tady tyhle. Pojedeme zpátky a vrátíme se. Tak. Ukaž svalí flístárku. Ten borec jede, co? A tolko si čumák. Ty jo. Takové rychlosti nemůžu srazit zvíře přece. Musím z ty cesty sjet. Přijde lepší. Lepší tady přes ty smrčky. Jo, už jsem myslel, že to nabereš. Přejeď to. Zvládneš. Jsi nějak rozopsal. Prkná, no. To s ním, ano. Tunel. Tak, jestli ještě si jedu sem, že tady je ta cisterna. Ono by nám to pak nevyšlo. Střední, no, nebo jo, střední, jo. A třeba velký, teda malý. Malý potřebuju, no. 2,8, no, tak jako není to málo, ale stejně budu muset ještě kupovat několikrát.
Jo, no, oni si rozumí, to je důležitý. Tak, máš to naložený, můžeš to pak někdy odvíst. Tam jsou sice, no, ale... Potřebuji stejně 6. Freestar má to kouzlo, že taky může trošku jezdit mimo to největší bahno, tak je taky menší, ale úplně není to ten nejmenší kousek. Já takovej soběstačný jeřáb, přívěs, korbu. Docela mu to jde, i v tom bahně. Jo no. Jsem tě přecenil, co? Tak mě říkej, že to nedáš. Pojď, teď bude kopec dolů, co dáš? Myslím, už to není daleko, ne? To je ono, že? Kaž, už půjdeš sem. Oj. To ne. To jsem si myslel. Se zavařil. O, dobrý, tak. Sakrblí.
Jekadí budka. Tojtojka. Tojtojka. Tojtojtojtojtoj. Tak měl by to došáhnout, ne? Profi style. Tak, to by taky bylo. Cesta stále označená, super. Start dobrý, no, tak uvidíme, jestli dojdeš do cíle a jít takovým tempem. Přihorší, co? Kdybych tam na něčem visel. Aha. Smrček. Svinucha. O. O, to je krása. Jo, sjezdovka. To asi bude silnice, no. Na té ty značky, tak by to byla krásná fotečka. Já vím, že ti to nejede, no tak co mám dělat? Můžu se jenom kochat. Nerozčiluj se. O, kochej se. O. Jo, čím dál větší hloubka, nebo mě to jenom přijde. Jaký problém? Asi jo. A pozitivní je, že už budeme v cíli. Nebo že už jsme v cíli skoro. To je na tomto pozitivní. Dobrý, už jde. Jste furt nakloněný, nevím proč. Asi tady to moc měkký. Ojojojojojoj. Oh.
se rozjel. No, teďka, protože bude se stmívá, tak já dám Twin Steerovi na náklad. A dáme střih. Či bych mu to dal z toho příběsu, no a co už. Nebo došáhneš? Šáhneš, je vlastně. To je jedno, že to... Jedno je, že to... No, tak musíš zvednout, ne už. A vidíš. Je, on to má zabalený blbě. Ach jo. Je. Na pána si to zabalil, jo, ty Lojzo. Dobře, tak šlo to, no. Tak jo, máš děti odpuštěno. Tak a já potom pojedu tady touhle cestou. Doufám, že to zvládneme, je to taková přímá cesta. Cihly, no, cihly. Ale ty už jsou asi vybraný, tak by tam svítily ikonky. Co je? Musím zase peš množit. Nemnožte se. Jo, tady nějak to je poslední. A pak pojedeme tady touhle cestou a vyjedeme do té druhé mapy. Je, zůstaně otočená. Tak, a vyjedeme tady v tom tunelu, jo. A dojedeme semka a pak v další části to odvezu. Tak, dobře, takže střih. Tak, já jenom přemístuju auta, takže abyste věděli, proč mě to najednou tady z nul udělalo víc, tak je to proto, že jsem tady měl ty auta, jo. Takže teďka jenom to... Jo. Povyhazuju. Tak, to je vše. Takže je to teďka jinak, jo? Už to vidíte. Takže střih, jo? Zase. A já jdu zase přemístěvat. Tak. Já jsem zase tady. Konečně bych chtěl dneska dodělat ten zlatý důl. Dobrá, takže... Já jsem si včera ještě v noci, dneska už je neděle, odpoledne. Já jsem si včera v noci ještě nachystal Windsteera, že jo, a to asi víte, ještě něco jsem přemysťoval, už přesně nevím, to pak zjistím, až se podívám, ale už začíná být světlo, takže my pojedeme vlastně tu trasu, kterou jste teďka viděli, jo, s tím, že si tady ještě naložím ty kovový trámy na Freestara, protože má ještě místo a na Freestara sebou. Jo, tady stojí ten, jenom dovezl palivo. A jinak ne, no, jinak nic. Tak já zkusím spotřebovat jenom, aha.
Ty jo, on to nevytáhne. No, já asi zapnu freestyle taky teda. Jo no. To bude asi palivo žrout teďka strašný. Jedu dobře, že jo? No nejedu. To jako mám jet tamá, jo? No tak to ne. To jste se zbláznili, ne? Jedu špatně. Je zle. Tak to je blbý ovšem. To jsem teda myslel, že to půjde. No dobře, no. To určitě nedám s tím stýrem, tady tu cestu. Nebo možná jo, ale určitě ne, když bude táhnout Freestara. Šilenost. Tak jako freestyle to možná dá, no. Možná. Když se budu hodně snažit, no. Zaplý majáky, to bude tím. Ach jo. No jo, no, tak dobře, tak to zkusím, ano. To není lepší, to je, přijde, že to je čím dál horší. Pane bože. No jo, no.
No zajímavý, no. Tak víc ty to asi nedá. Možná by to dal, ale já to nechci riskovat. Jestli bych to vyklopil, tak si to sám nenaložím a ty instýra odsaď nevytáhnu. Takže ten pojede po silnici. Ten to bude rychlejší, když pojede tam po silnici. I když nemá sněhový řetězí, ale on to snad nějak se vytáhne tam. Vidíme, no ještě jsme to nedali tady, že? O. Božičku. Jo, já to ten stříle tam nepotřebuji, jenom jsem chtěl ušetřit freestarový palivo, ale když to jinak nejde, tak sakryš, tady by to šlo tam, ale já se tam asi už nedostanu. Nebo já dostanu. Patrně přes ty hrbolky. No, tak si myslím, že dobrý. Tady už to vypadá, že tady bude nějaká silnice dokonce. Jo. Tam jsou cihle a ty jsou mě k ničemu. A tady je, to už asi bude vybraný, když to není na mapě zobrazený, že? Tak jo, no, Twin Steel se vrátí, no. Pojede po silnici, tam je to lepší cesta, pro něho je to rychlovka tam. Ojoj, Freestar to teda zvládl, no, jakž takž. To nevadí, já stejně teď třeba říkám, no, já jsem třeba Freestara, protože on má jediný místo. Může si to naložit a teda ten přijede z druhé strany, ten možná bude blíž. A taky jsem si říkal, no potom z té druhé strany je tam to jezero zamrzlý a s tím stydem bychom se tam asi hodně bořili, když by on by to asi zvládl, protože ten led není jak hluboký, že jo. Zjistili jsme taky už. Sice se to propadne, ale neutopíte se. Tak to je důležitý. Tak jestli sejmeme značku Factory. Faktory. A tam je co? No a to jako není kovová konstrukce. No a já ho nepotřebuju teďka stejně. Ale chtěl bych vědět, jestli tam je, protože vypadá, že to není rozebraný. Tak schválně, jo. Červená budova se stěnama a se střechou. A když to rozebereme, tak tam sice nezůstane nic, tam zůstane jenom základ, ne?
Tak nevím, proč se to nezobrazuje na mapě. Nuž, když teda ten Twinstyr nemůže, tak Vardhogovi pomůže. To jsem ale pěkně zrýmoval, co? Je, tady je pěkná kaluška, neumí pneumatiky, hnedka se zase zašpiň. No dobře, a jak to teda chceš se otočit tady? Tak, asi. Ještě kousek. No, možná to dělají ty pneumatiky. Bude to naložit? Ne, jo. Nepůjde. Tam blokován a teď. Vidíš to. Takže. Jo, vidíte, no, tak to tam musí ještě být železo, ale nevím, proč to teda, no, že to nemám objevený, ale to je divný. Tak super. Ach, ne. Zlomený, že? Aj, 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 zlomený. Odlom. Dobrož. Ale nějak těžký, to je jenom bahno. Na něčem visí, jo. Pod kopcem. No, už jsme u tunelu, super. To je to vybraný, no. Oj. Jsi nějak rozjel. Ty jo, dobře. Dobře ty. Listárku. On se nezdá někdy, no. Nikdy se fakt nezdá, no. Jo, dobrý.
No, kafe mě došlo. Ach jo. No, já teda jsem viděl tady, vy jste věděli, jo, takže tady jsou ty moje okýčka, no. Takže si to dobře pamatuju, tu cestu. Uvidíme, no. Jo, no, ten styl by to zvládl tady, ale tam by to asi určitě nezvládl. Spíš jde o řidiče, no. Jak si věří asi tak nějak. Nechce se mě to tam otáčet. Vracení je drahý a... Jo, sakryš. No, už tady budem. No, já to možná někoho přeložím, uvidíme. A ještě musíme zajet pro dva. A tady už tady ještě to tady je plný zase, no. Přemýšlím, kdo by zajel, no vím, kdo by zajel. Ne, pro dva. Aha, pro dva, aha. Zvisit Flea Star. Ach jo. No dobře, tak jdeme na druhou mapu zpátky, jdeme si pro Twin Steera. Jo. Ach jo. Tak nic si přijdeš po silnici, kámo. Kámo, hej kámo, co vy? Rozjel. Já ani nevím, jestli jedem dobře.
Ach, kam jinam, že? Ale otázka je za milion. Jo, to step už podjela, že? Tak co? Jsi zapojen stále? Nejsi. Pojď to dáš, tady jsou, tady. Oj. Ti pomůže, neboj. Jo, super. Pakže to nejde bez řetězu. Když se rozjedete, tak to vyjedete. Ještě jsem táhl taky malý prdítko. Tohle není garáž, je. Garáž je tam, si myslím. Tak ještě kousek. Town, garage. Yes. Zase je dobrý, že jdeme z kopce víceméně, tak už to klouzat nebude. Tak my jdeme tam, že? Hej! Tak, seniorita, kolmi. Já ho nepotřebuju. Dřeva máme dost. Jedno nás nevytrhne. Kolmi, seniorita. Tak, seniorita. Ještě kousek. Jsme tam.
No a teďka pojedeme tady sem a pak nějak sem. Takže i když je dlouhý, tak on to taky zvládne. Teď koukám, je cesta. Vypadá docela dobře. Co je? Plem? Byl nějaký menší. Oj, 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 oj. Cesta tak nepřekla. Oj, tam je jezero. Vede kolem něho, že? Nebo přes něj. Já, dobrý. Když jsem selek. Tak ještě kratší jsem našel. Ale tam možná, kud jezdím, tam je to možná lepší, nevím. Tak není, no. Tak možná stejno. Krása. Tak co? S kratkou. Ale ne. Prdíme na to, on to zvládne. Příště nepřemýšlím už nad tím. Jsem moc nerozjel teda. Teď to asi není namrzlý teda. Co mi nezdá. Tak, díky moc, dobrou noc. No, ještě teda, nebo ne. Dobře, tak Twin Steer může jít hned, až teda otočí. Jo, že jsem stoupl k Lojza. Všichni jste Lojzini.
Božičku. Si nemůžete stoupnout normálně, kluci. Jasný. Super. Prorvi se tam. Tady našel novou cestu, tady se dá přes ten bok a tam to není zabahněný. Tak, no. Je možná lepší, když na těch kamenech drží i ty přední kola. Jsou so what? So much. Pomůžu kousek ven, protože tam byl zapadlej. A je to zbliká na nás. Co s tebou?
So what? Tak nic, já dám střih, stejně bude tma. A já si zatím naložím ty druhý trámy a pojedeme potom s těma a panely. Jo. Panely, to jsou ty malý, to je jeden korba a dvě korby a z prkna jedna korba. Jo, no, dobře, tak střih. A, tak, ještě jednou zdravím, mě to nechtělo nahrávat nějaký divný. A já jsem zase pátky. Já musím jet pro malý růry, takže jsem vám to chtěl. Není to daleko, ale bude to zajímavá cesta a vzal jsem si na to Anču. A jinak jsem si připravil už ten zbytek k tomu dolu lomu. Jediné, co mě zbývá, je právě tohle, no, já musím jet do kopečka nahoru. Tady tu cestu si musím otrénovat, protože tady budu, pak jsem se díval, tak tady budu asi pak jezdit dost často. A jaký je pocit, že sem povezu i dlouhý klády, no, takže... jo, tranda. Ale nějak jsem to vymyslel. Tak zatím teda vyzkoušíme Ankem. No, nemusí se tak bořit, no, jako nevypadá to tak špatně ta cesta, no. Tady jsem to vzal moc ze široka, zbytečně, mohl jsem to vzít víc tam k těm stromkům, ale tak chyba má se člověk učí. A když jsou ty malé roury jenom tady, nebo možná jsou i někde jinde, nebo se dají vyrobit, ale nejblíž co je, tak jsou tady. Představte si, že tady potáhnu dlouhý klády do toho kopce. Jako cesta není špatná. A měl by to zvládnout. Pacifik, ale... A to až za pár dílů později. Klády jsem si řekl, že zase nechám až na konec. Že teďka budeme dělat na téhle mapě už vlastně, na té... Bude to víceméně po cestách, jsem se díval, i když zamrzlých, takže budu asi muset přezout. Nicméně... Tím palivem je to pěkně napitel, no, jako... Už jsem dal 30 000 za palivo a... Dostanu 50, no, tak... Takže to, no, a teďka budu muset do... Nějakým tom prvním... Asi v tom prvním, té první části odevzdat ten naftový návěs, takže tam musí nechat 500 litrů, takže tam ještě 2000 asi, takže ještě si něco odsaju a zbytek tam musím nechat. Teda, to je teda cesta. Tak ať se to nepojede, co? Teď přemýšlím, jak to tady udělat potom, když bych tady majel, no dá se to teoreticky, no. Jsou tu stromy, tak když tak nás to vytáhne, ale se mi to nepáčí teda, no. Jo, no, tak jako... Semka spíš pneumatiky do bahna, ale zase na druhou stranu. Záleží, kam pro to pojedu, no. A jedni jsou vlastně, jo, jedni jsou tam dole a tam je bahno, ano. A není tam sníh, takže tam by se to dalo. To ještě není ono, že? Teda to je něco zase. No, dolů to půjde asi líp, ale... I tak, no. Nevím, jestli tady ten přívěs je lepší než ten. Rozhodně má ty... velký bočnice, takže to z toho nevyklouzne, no a maximálně dozadu, ale to se mi nestalo ještě nikdy, tak jo, no, tak jo. No, tady si dám asi nějakého pomocníka do těch kopečků. No, uvidíme, no.
vždycky mám ze všeho strach. Pak to není tak hrozný, že? Ach jo. Proč to musí být do kopce, no? Jo, no, dneska jsem byl na kole zase a dneska už je teda neděle. Abyste věděli, večer. Byl jsem na kole a nějak mě, říkám, že mě nebrzdí brzda zadní. Mačkám a furt jenom tak jemně, říkám, co se děje, tak jsem musel zastavit nohama, protože jsem byl na semaforu, a zastavil jsem za semaforem a za přechodem a koukám, že mě brzda visí na jednom ocelovém lanku, ne na tom svazku celým, ale jenom na tom jednom proužku, no tak kam, tak to je super, no, takže jsem měl předsvaklou brzdu. Ale zjistil jsem to zjistil dneska, no, že kdybych jel zítra do práce a tam jedu jeden takový velký kopec dolů a ten jako tam potřebuju brzdit, jo. Kdybych to zjistil, no, tak tam bych se tak rozsekal, ty jo. Já nemám ani přední, mám odpojenou, protože mě drhne. Takže já jsem to teda nějak spravil, ale moc to teda nejde, protože jsem musel ustřihnout to lano, natáhnout ho víc trošku, ale dal jsem to tam tak jako amatérsky, no, takže to brzdí jenom tak na půl. A takže zítra dám asi ještě do to přední brzdu, ten kotouč zpátky a musím to nějak seštelovat, aby mě to nedrhnulo. Budu teda si pomáhat přední, aby, protože to zadní to nezvládne. Já zkusím s kolegou v práci, jestli to nějak poladí. A jestli ne, no, tak budu muset koupit asi nový lano a ještě daleko. Ten nahoru dolů. Sakra. No, no, tak super, no, tak říkám dobrý, no, tak jsem byl týden doma a pršelo a teďka mám být hezky a sakra. Jako jo, to přední to brzdí dobře, jo, ale zase všechno brzdit jenom na přední brzdu, to jako poletím někde přes řídítka, jo, tak no, zkusím to zítra, když to bude blbý, tak v úterý asi kolo nechám doma, nebo ho už nechám v práci a budu koupit lanko a budu muset natáhnout nový lanko, no, mám toho trošku strach, je furt jenom problémy s tím kolem a tyjo, to je daleko. Já nepojedu zpátky, to pojedeme dál teda. No, no, tak já nevím, no, to je těžko říct, no. Tady by to nemuselo jít tak pomalu, ne, no, furt to jede. Tak dopijem si kávičku. Už tam nic nebylo skoro. Jo, no, takže takhle, no. Takže já mám furt jenom s tím kolem problémy, no. Snad ani, jsem se díval, teď tam mám nějakých skoro 900, nebo ještě asi nejsem nad 1000, takže si 1000 kilometrů nedám letos, tak budu naštvaný. Já chtěl jsem dát víc, ale je s těma problémama většinýma, to je vždycky na 2-3 dny problém, protože musíte koupit lanko, musíte, jo, že jeden den musíte jít bez kola, abyste mohli někde sehnat lanko. No uvidím, no, když to bude na přední, tak s tím budu jezdit a v průběhu si teda koupím nebo objednám to lanko. No já jsem chtěl asi dělat větší nákup, protože nevím, no, ta osa je divná, no, ta osa na tom zadní kole se mě furt vyklá, vždycky, když to utáhnu, tak to chvilku je dobrý a za dva dny, teoreticky. No, no, já nemám to. Já jsem blbej. No, možná ne. Já, no, jako blbej jsem, to vím, ale jo, to je daleko ještě, no. Ty vole. Jo, no, tady to auto taky nevím, co s tím pak budeme dělat, jak to uděláme. Dobrá, no, takže asi zpátky, no, je to kousek do kopce. Pak zase z kopce, že jo.
a jdeme pak sem. Jo, no, tak jo, no. Nevím, bych se tady převrátil. Ty přívěsy to rádi dělají mě. Dneska jsem se převrátil už dvakrát. Když jste se nedívali, když jsem přemisťoval auta. A já jsem si ho dal na přívěs a Royala a z kopečka jsme to vyklopili. Tak no, ale já potřebuji naložiče. Jo, tady je plechu, tyjo. No jo, no. Furt něco, že jo, s tím kolem. Ale ten HD mě fakt nebaví, jo, to je... To je ještě horší, než, to, než jít na kole. Na rozbitým teda, tak. Jej, dopředu. Tak ukaž se, no. Když si to zvládneš, tak budeš dobrý. Jo, no, ale tou rychlostí to bude asi horší, no. A s palivem ještě taky kurník šopa, to mám tak málo paliva. Tak to je blbý. No to je jedno, když tak zajedu to tady, nemůžu to dotankovat, ale... Ach jo. To se měl skoro plnou nádrž. Tak uvidíme, no, kam dojedu. Baví mě tady ty pomalý jízdy, protože je to takový, víc si vychutnáváte to auto v tom terénu. Já vím, že pro vás je to strašně zdlouhavý. Jo, no, tak práce s nákladem, no, to si nevyberete, no. Když to chcou odvést od tam, tak musíte, no. Ach jo, 36, no. No nic, no, tak přijede Tatarin a pomůže mu, když tak. Zabere celý světlo. No, asi to udělám jinak. Asi až mi dojde palivo, tak přeskočím na jiný auto, který potřebujeme odvést do dolu. Jo, no, červenáš už. A jako, kdyby měl zásobu paliva, tak to v pohodě, no, ale takhle to moc nedávám naději. Za 11, no. No jo, no, kdybychom jeli z kopce, že jo, ještě. To jsem si říkal, že je to kousek, že mě bude stačit 150 litrů, nebo kolik jsem měl. Houby, no. A zaber. Tak pojď, 29. Aspoň do toho kopečka vyjeď. A ty zbytky. Na výpary pojď. Ale asi dojedeme na ten kopeček, no. No. Nevím, no, přijde, že jedeme stejně rychle nahoru jako dolů. Já vím, že jdu na to střední L-ko, ale on stejně rychle nic nepojede, když tam vyšší. Že se mu práší od kola. 22, no, tak to nevím teda. Pod kopec, no. Ojoj. Sloupek. To je sloupek. Stožár.
jak se to jmenuje. O, je to sloup elektrického vedení. Takový sloup, nesloup, no. Jo, 15 litrů, no. Tak možná, že to vyjedeme. Začne kuckat, tak to bude špatný. Už začíná. Začíná natahovat. Ty jo, aspoň na ten kopec, pojď. To asi ne. Konečníková. Ještě kousek. Ještě by to šlo možná na sílu. 1 litr, no vidíš. Pojď, ještě se vytáhneš. No dobře, tak konec. Jo, tak dobrý, jako jsme daleko. No pak už je ten z kopce, tak jo. Takže, já pojedu teda sem. Co tady máme? Tak asi by mohli je teda Terry Longhorn. Tak jo, tak tady ty dva jsem převrátil, jo. Dobrá, abyste věděli. Ještě ne. Tak tedy, no, ty taky nemáš moc palivo, sakryš. S tím palivem to bude na štíru. No já říkám, no to palivo je fakt na pytel tady, jako to... Sice nám to dobře platí, ale oni ví, proč nám dávají tolik peněz, aby jsme měli na palivo. A ještě kdybych chtěl kupovat ty... Ojoj. Nepomeň, že jsi těžký. Jo, tak Derry má kovové trámy a betonové panely. Jeden. Jeden teda, no. Betonový panel. No, další... Já nevím, no, dneska je to tady nějaký tvrdý, tak tady majezdím. Respektive tyhle auta to zvládají, no. Skoro, no. Asi by mě pomohlo, kdybych si zvedl podvozek, ale spíš ne. Spíš kdybych mu dal lepší gumy, ale on asi nemůže taky, myslím, lepší. Tak pojď rozjeď to. Jo, tady jsem vezl dolů ty... Tajgu, oj. Oj. Tajku a... Těžký pro tebe. Tajku a... Royala. Tady se mě převrátili, jak jsem jel dolů, tak
se to celý otočilo na bok. Jo no, stane se. Předem. Tak. Já nevím, jestli tady mám uklizenou už, ale asi jo. Nezastavuj, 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 no tak jo. Ježišmarja, nemám tady moc uklízený. Jo. Tak, tak. Jo, dobrý, je to jede. Už to je zbliká, ježišmarja, neblikej. Jo. Tak co s prostředkem? Jo, pohoda. Jo, dary ten to umí, no. Už to zase se tady obnovilo, koukám, protože... jsou tady ty větve zpátky. Toč. Krása. Ano, už jsi našel dobrou cestu. Přemýšlím, jestli ten Derry neumí vozit ty dlouhý klády. Podíváme se o tom. Aby nebyl špatný. Nevím, mám do něho větší důvěru než toho Pacifika, tu 12. A nevím, jestli ta 16 by to taky zvládla, no ale to už nemáme, že? Možná zase někdy příště. Díval jsem se, že přidali nová hra plus, nevím jestli až dohraju, tak se mi tam objeví, nebo jsem si ji prostě nevšiml jenom. Lepší je to asi rychleji, no. Jak na těch mandlách. Na timeru. Tam to taky ještě jeli pomalu, tak to moc nejelo. Když jste to rozjeli, tak... některý ten mandl vždycky jste přeskočili. Ale má dobrý pneumatiky, no. No dobrý, no. Má stejný jako všichni ostatní, že jo, ale... ale ten podvozek má dobrý, no tak dobře, no tak podvozek, no. Ach jo, s tím palivem, no. Tak dojedu garáže, asi dojedou všechny auto bez toho, abych se musel ještě vozit. Nicméně... tak budu muset jít zase koupit, ach jo. Je mi z toho do pláče. Tak, děláme rychlej proces. Odložíme si. Mám ještě něco? Jo, tohle.
snaha byla. Těma kolama točí strašně pomalu. Tak jo. Dobrá, dobrá, netrup na mě. Netrup na mě, jo. Co ten Dan? Jo, Dan čeká. 8 litrů, to je blbý. Já. Tak mohl jsem tam něco nechat teda. No tak to ne. A jo, to bylo z tajky, že? No tak nic. Tak. Takže nemáš co. Zaplý majáčky. Jo no, přes tebou, přes to bahno nepojedu. Budem to hrotit. Jo, červený mraky, super. Co stalo? Tak pojď ty malej. No, no, tak klouže to, no, vidíte, no. Tak, teď se nebudeš brdit tamá. To nemají zapotřebí. No, klouže to. Takže tady už je trošku čisto. No a já zase pročistím, až bude tma. Ale nepovídej. Tak. Doufám, že se nepřeklopíš. To je ten přívěs, co tady leží na boku, tak je to proto, že jsem se tady překlopil s chlístárem, když jsem nakládal tady toho Loizina. Přesně tady z téhle strany, tak uvidíme, no. Tak. A dobrý. Co, kolik má? Docela dost. Thank you.
tak špatný ten Don. No tak. To stane. Jo, no, tady to má ty zadní kola dost nízko proti těm předním. Už aby to bylo hotové, už mě to, ne že mě to nebavilo, ale štve mě to furt s tím palivem, protože mám tady spoustu aut, který musím dostat zpátky a to palivo tam s takovou nevystačí. Tak, betonové panely budou hotové. Kovové trámy taky koukám. Taky neotočíš, co? A zatáčíš líp než on.
Tak. Dobrá, ještě stihneme, ještě asi možná stihneme něco, ne? Nestihneme. Už tady nic nemáme. Jo, ti dva, ti tam zůstanou, ten. Jo, no, takže... Dobrá. Jo, tak jo, tak ještě skočíme. Skočíme sem. Tady mám chystanýho Azova už. Tak dojedu aspoň na tu druhou mapu, to ještě zvládneme. A... Jo, takže sem a sem. Jo, já jsem si to tady naložil už předtím. Tady mám upravený jeřáb. Tak. A my potřebujeme ještě 4 prkna a ty 2 roury, no, takže já teďka dovezu ty prkna, to jsou 2, na druhou mapu, a na druhé mapě je Fleestar, jestli jste ho viděli teďka na mapě, když jsem tam najezdil myší na něho, tak tam ten naložil taky 2 prkna a potká se teda s Azovem a pak pojedou společně. No a asi to odveze, těžko říct. Možná White Star ještě. No, to je taková normální cesta docela. Taky by mohly být všechny. Pohodička, ne? To nebylo daleko. No a zajdem si k Fleestarovi, nebo respektive... To je asi jedno, a budu ještě cestovat mezi mapama za chvíli, takže to nebudu zapínat. Klouže to. Zapomeň, že nemáš to řetězy. Jo.
Tam je freestyle. Kdybyste ho neviděli, tak jak je tam ta šipka, tady kouká, ale já ho vidím, no. Takže ho taky určitě musíte vidět. Tady kouká, tady kouká, tady, tady, tady. Dobrá, tak nic. Neblbni, tady se budeš bořit, tak jeď bokem, tady ten bok není špatný. Tak asi každý sám za sebe. To už není daleko. Ještě teda flistára. Spalit. Přemýšlím, kde jsem přijel. No, potom, že? Stíže potom. To slova. Je tady vidět ještě cesta. Nějaký pocit, že tak se to dá. Jo, no, ale tady se to nebude moc dát. Kudyma jsem to jel předtím. Na kraj. Jo, no. Já tady máš diferenciál za play. Klapče. Tak. Tak já si to naložím potom v rámci střihu. Jo, takže 4 prkna a 2 roury a máme to hotový, takže střih. Tak. Já jsem si dojel tatarinem. Byla chvilička. Já uvidím, no, když tak zapne motor, ale nějak. Tak jo, zapneme. Počkej, za co tě držím? Ono, radši. Jsem udělal asi 100 litrů ze zahrádky. Pojedeme radši pomalu a jistě. Oj. Jo, nebojte, za minutu nebo za dvě bude světlo. Ale já si myslím, že světla je dost.
Tak hlavně to nevyklopte. Ani jeden z vás nemá jeřáb. Koník, jak je to ještě daleko. A jo, no, to je přesně to místo, kterým jsem se chtěl vyhnout, že dá se to srazit. Zkazit se to dá, no, ale jestli se to dá srazit, ty stromy, otázka. Myslím, že dobrý, ne? Tak nech se páčí. No dobře, tak však si pro tebe natankuje. 60, no to je málo. Tak bereme naši novou zkratkou. Zkratka number 2. Pěkný autíčko, to se strašně líbí ten
Penang. Ale strašně mě štve, no, když má takovou spotřebu. Jo, no, ale pořád menší než ten Twin Steer. Mám příprava na stěhování, ale to budu stěhovat, až dodělám tenhle úkol. A to vy neuvidíte. Nebojte se. Možná to uvidíte, protože možná budu to dělat v rámci nějakého úkolu už. Protože tady je ten sklad, že jo, a tady by se dalo něco ještě naložit, abych nejel na prázdno. Tak co? To nechce moc přes to bahnout, jsme tak těžcí, že? Celá pomalý, ale když tady vyjedeme sem, tak to zase zrychlí, já to znám. No, asi jediná věc, co nám vydělá peníze, budou časovky, jak se dívám. Ale něco nám to vydělá, že? Teď budeme třeba na 90, ale z toho dám zase 10 pryč. Minimálně, no, jednou, dvakrát. Jo, naštěstí tam je to po té silnici, tak tam to možná už bude dělat méně aut. Chtěl jsem říct jedno, ale to ne. Určitě jedno ne. Je ti, Míšo. Jo, no, těžký, že? Ještě bahno. Ale jo, kdybych tady nestal, tak tady třeba není tak rozbahněný. No jo, ale já se potřebuji teďka rozjet. To bude asi klouzat. Nebo ne? Aj. Jo, to přes stromek drží, no to asi nebude stromek. Jo, no, tak dá se to tady aspoň potěhat. Tak asi jdeme rovnou, ne? Protože tam zase nikdo nestojí. Ty jo, Anku, styď se. To vezeš jenom do té roury. Bože. Mám, že ho nezaháknu. Na štěstí. Tak jo, tak pojedeš první, no. Já je neblikej tady, prosím. No jo, no, musíte odjet, aby se to refreshlo.
tak je to, pak už to asi buguje, když tady stojíte dlouho. A tak už bys mohl jet rychlejc, ne? Nebo ne? Anku, Anku, ty seš Lojza pomalej. Co už no, stejně tu palivo budu kupovat, tak to máš jedno. No. Tady trošku cestičku, odhodíme ty kameny dál. Ten nejde, no, ten je vždycky uprostřed. Říkám, no, lepší je rychlej přes ty kameny. Sice to špatně řídí zase, ale na druhou stranu to má tu výhodu, že vás to tak nerozhodí. Když už to dávno pryč, jo. Jo, no, tady vždycky kolem toho kamenu je dobrý jet takhle. Ale si můžete najít, jakou cestu chcete, no. A trošku mu to vyčistíme, ne? White Starkovi. Tak jsem rád, že ty trubky mám za sebou, no. To jsem nechtěl dělat moc, ale musel. Au. To nevyklop. Tady by ti to nikdo nenaložil teďka. Jsem tady. Jo, no, už je to větší, no. Ještě chcou prkna na střechu asi a trubky do záchoda. Si. Jo, to ještě taky pěkně bliká, no. Oj. No, no, jedinej, kdo se otočil na poprvé, že? Tak. No a poslední a je to. Tak, palivo máš, tak jeď. Neblikej na mě. Jo no, 4 prkna je to no.
misi kole. Ten zašpiníš tady ten bílej sníh. No a proto. Ne. Jsi šprajcl. Vidíš to. Zvládl jsi to líp než Ang. Tady ty modré přívěsy budu asi praktikovat častěji. No. Ty jsou fajné. Ojoj. Tlač ho, no ještě. To je vončo. Pořádně. Ano, přitlač. Přitlač. Tak ne. Jo, masáž. Masage. Kuňa koukej na cestu. Ne. Ne. Můžete jenom podrcnout. Ne, pak ne. Pak ne. Podívej, to nemám tak bobouchaný ty auta. Ano, Ang, ten diferenciál. No tak. Tak ne, tak rychle, no. Ten Ang, ten diferenciál má pořád v provozu, takže tam se nemusíte. Kolik co to bylo? Tady jim česnečku a nějak mě to pálí v krku. Nebo ta petrželka možná. Listová. Jo no, tak jo. Tak to nemusíte vypínat, no, to od Anka. Tak jo, dámy a pánové, konečně jste se dočkali konce dnešního dílu, jo. Jo, můžete jít spát konečně. Nevím, jak to bude dlouhý, fakt nevím, ale mám takový pocit, že to bude asi... To jsem říkal i v tom první, té první části, že jo. A nebylo to tak dlouhý. Myslím, že to bylo tak 2 hodiny přes. Málo přes 2 hodiny. To nevím, no, to bude asi delší, možná ne, ale možná taky jo. Takže, dámy a pánové, já vám děkuji, že jste se dneska dívali. Doufám, že nebude ještě nějaký Vito, jak se to jmenuje. Slušně. Tak, pauza. Je rovno zasněženou, to je super. Pustý. 99 000, jo. Pustý. 49, no. Výborně, teď bude těžba zlata zkvétat. Doufám, že mi něco pošlete. Jo, no. Dobrá. Tak jo, no. Tak jo, no, můžeme jít kupovat palivo zase. Jo, tak se můžete kochat chvíli na tom, co jsme tady postavili. Ještě s kanadskou vlajkou. Tak. Kanada. Že je Kanada. Tak jo, tak já vám děkuju, že jste se dneska dívali. Myslím, že to bylo akorát. Doufám, že to nebylo teda dlouhý. Já jsem to ještě nepočítal, ale
snad jste to vydrželi. Já se myslím, že tam nebylo nic nudného. Možná já, no, ale poslední dny jsou někdy takový unavený, že se mi ani nechce moc mluvit, tak se omlouvám, no a snad zase příště, no. Příště vymyslím, nebo naplánuju ten další úkol, bude to asi hnedka hlavní bok. Jo, takže já si možná už tady něco naložím. Malé roudy zase. Ach jo. Jo no. Velká roura. Jo, super no. Tak jo. Takže víte, co nás čeká, jenom kolik za to bude, abyste věděli. Já jsem se teda nepodíval. Čest, no. Čistička 20. Jo, no, tak to dáme tak za palivo, tak dobrý, no. Ne, tak možná. Možná z toho 10 vydělám, no. Ach jo. Dobře, tak jo, tak se mějte, já už to budu natahovat a zase příštím díle, víte, co vás čeká, tak já to zase naplánuju a tak. Takže čau čau a dávejte lajky, neštvete mě, když se díváte až sem. Kdo se díval až sem, povinně dá like nebo dislike. Můžete dát i palec dolů, mi to nevadí, ale aspoň budu vědět, kolik lidí se opravdu na to dívá až do konce. Tak jo, tak čau.